Vítejte. Vyšel nový Photoshop 2022 a vždycky, když vyjde nový Photoshop, tak dostávám několik dotazů na to, jak do něj dostat Nik Collection. Nik Collection je plugin do Photoshopu, který má řadu zajímavých přednastavení a může nám mnohdy značně urychlit práci. Jednotlivými částmi Nik Collection a jak s nimi pracovat jsem se zabýval v samostatných videích a najdete je nahoře na kartě a nebo dole v popisu videa, tam vám dám odkaz. Ta původní verze Nik Collection, která byla zdarma, se stále ještě dá legálně stáhnout a já vám dneska ukážu jak. Pracuje velmi dobře s Photoshopem a proto není důvod zatím přecházet na tu placenou. Vždy, když vyjde nová verze Photoshopu, je třeba Nik Collection znovu nainstalovat. Dříve se stačilo jenom proklikat instalací a bylo hotovo. Dnes je tam takový jeden malý háček a na něj bych chtěl upozornit a ukázat, co s ním. Pojďme tedy na to. Do Google si zadám Nik Collection stáhnout. Vyberu si, kde bych si mohl stáhnout, třeba instaluj.cz. Tak a mám zde Nik Collection. Podívám se na verzi, licence zdarma, verze 1.2.11. Je už nová verze, ale ta je bohužel placená. Dáme stáhnout. Já Nik Collection používám především pro konečné úpravy fotek. On totiž dokáže pracovat s jednotlivými barvami a tak třeba upravuje čistě jenom červenou nebo modrou, aniž by to zásadně ovlivňovalo ostatní barvy. Je to také výhodný nástroj pro očumování nebo výborný nástroj pro doostřování fotek. Nabízí také řadu černobílých úprav nebo retro variant. Je zde řada přednastavení, takže není problém potom třeba jedním kliknutím upravit celou fotku. Tak máme staženo. Vybereme jazyk, nenabízí češtinu, takže dáme angličtinu. Jdeme dál. Potvrdíme. Pokračujeme dál. A tady přichází ten háček. Zde musíme zadat cestu. Klikneme na to plus pod tou tabulkou. A vybereme místo, kde máme Photoshop umístěný. Já ho mám na C-čku, program Files, Adobe a vyberu Photoshop 2020, plugin. Potvrdím. A dál už se jenom stačí proklikat instalací. Nik Collection nainstalujeme. A finish. Otevřu si Photoshop a vyzkoušíme, jestli ho zde máme. Dáme filtr a vidíme, že Nik Collection je úplně dole. Aby byl aktivní, musím si otevřít některou fotku. Takže vyberu fotku, kterou bych sem otevřel. Vezmeme třeba tady marketku z Foky. Tak duplikuji vrstvu, Ctrl J, to dělám vždy, jdu do filtru, Nik Collection je aktivní, vyberu si třeba Color FX Pro a zkusíme aplikovat některé filtry jen tak, aby jsme zjistili, jestli nám to dobře funguje. Tak, mám tady filtr pro vignetaci, takže to trošku přeženeme, aby bylo poznat, jestli funguje nebo nefunguje. A můžu přidat ještě kontrolní bod. Ještě jeden minus kontrolní bod, kde nechci, aby mi to působilo. Přidám další filtr. Třeba cross balance. Vyberu si z filtru, který použiji. Tak tenhle se mi jakž tak šlíbí, trošku uberu. Ještě jeden filtr přidáme.
třeba tonální kontrast, uberu trochu. Ještě si poupravím tu vignetaci. Chci, aby to hodně působilo, ať je tam hodně velký rozdíl, a potvrdím OK. A podíváme se, co nám to ve Photoshopu udělá s fotkou. Načítá se, mělo by fungovat. Ano, vznikla nová vrstva s touto úpravou. Když očičko vypnu, zapnu, vidíte, že opravdu úprava se aplikovala. Pojďme vyzkoušet ještě jiný filtr. Třeba Vivezu. Ta pracuje s jednotlivými barvami, ale jak jsem řekl, jednotlivé filtry najdete dole v popisu videa a tam i návod, jak s nimi pracovat. Takže tady bych chtěl za ty stromy dostat trochu světla. Uberu tam strukturu a chtěl bych tam přidat ještě trochu zelenomodré. Vezmu si nový kontrolní bod a ještě rozsvítím ta světla v těch stromech. Přidám tam na expozici. Strukturu spíš uberu. A zase trochu zelenomodré. Zelené tam přidáme, modré. Jde mi hlavně o to, aby to bylo poznat, že ta úprava tam je. Potvrdím. Ano, fotka se mě rozsvítila, zase očíčkem zkusím. Ano, úprava se aplikovala na fotku. A zkusíme ještě jeden filtr, třeba nějaké retro analog. Bych mohl zkusit. Tady to přeženeme zase. Tak, vyberu si nějaký jiný filtr. Chci, aby tam bylo hodně zrnitosti. Ještě trochu doupravím. Tak v rychlosti. A potvrdím, zkusím, jestli funguje. Zdá se, že ano. Ano, snížím ještě krytí. To nám funguje také. Očíčkem zase zkusím před, po úpravě. Takže vidíte, že opravdu nám to zde funguje. Jestli pro vás dnešní video bylo užitečné, dejte like, můžete sdílet a velmi mě potěší jakýkoliv komentář. Jste-li tu dnes poprvé, nezapomeňte se přihlásit k odběru. Zachovejte mi přízeň a já se těším, že se společně budeme bavit fotografováním a úpravou fotek.